Když mě poprvé ukázali pitch dokument Last Train Home, tak jsem řekl, koho musím zabít, abych na téhle hře mohl pracovat. Tady tohle je už hotový, tady tohle ještě není hotový, tohle nebudu dělat. Naše hlavní práce je vlastně v oddělení UI designu, tu hru připravit tak, aby se dala co nejlíp ovládat, co nejpohodlněji ovládat, ale taky samozřejmě, aby to nějak jako to ovládání vypadalo. Jsou to takové dvě hlavní části. Jednomu se říká UX, jako user experience, nějaká uživatelská zkušenost, která není na první pohled vidět. A druhá stránka vlastně toho UI, toho samotného uživatelského rozhraní, tlačítka, pozadíčka, to, co de facto jako v té hře vidíte, kompozice, grafika a tak dále a tak dále. Když jsme se rozhodovali, jak bude vypadat vlastně vizuální styl toho uživatelského rozhraní, nejpřímočařejší směr bylo se koukat po historických pramenech, po historických dokumentech. Když jsem právě říkal mému tátovi, že budu dělat na hře o československých legionářích, tak se mu jenom zasvítili očička a prostě hnedka mě zavalil různými časopisy a prostě dokumenty. K Vánocu jsem dostal obrovskou bichli právě jako o československých legionářích. Tohle je de facto jako hromada jako referencí, ornamenty, jak třeba z těch známek nebo z nějakých jako dokumentů, nějakých jako diplomů. I tady ty značky, které můžete vidět v té mapě, i jako jak se tady vyne ta železnice, tak můžete vidět i v tom uživatelském rozhraní. Může se to cizímu člověku zdát jako velký bordel, ale já v tom mám svůj vlastní systém. Vývoj třeba nějaké jako ikonky, jde to postupnou nějakou jako stylizací, zjednodušováním, až potom můžete vidět tady finální ikonku rovnou tady ve hře. Tu v programátorskom oddelení spracúvam požiadavky od dizajnerov, ktorí si vlastne vymyslia, čo v tej hre má byť. A my sa snažíme technicky zrealizovať ich predstavu, ich víziu. Buď to vlastne za pomocí použití existujúcich technológií v Unreal Engineu, anebo vytváříme technológie vlastní. Jeden ze systémů, co tam máme ve hře, je systém Fog of War. Ukazuje, kam jednotlivé jednotky vidí, kam dostřelí a co je momentálně mimo jeho výhled. Ten systém je postavený na nějakých standardních technologiích Unrealu, ale ten výpočet a ten algoritmus je naše vlastní implementace. Cílem naším je udělat nějaký rozumně obecný systém, aby daný aspekt té hry existoval a fungoval v tom projektu a dodat designérům možnosti si ho ladit pomocí nějakých nastavení, pomocí nějakých hodnot. Tady těvej, když takhle pošlu, tak se tam někdo zasekne. Počkej, už tam máš dva? To mám dva. Georgeovi se povedli tři. Teď jsme v QA departmentu, což je, znamená Quality Assurance, kde se snažíme zařídit, aby ta hra byla kvalitní. To znamená, že hrajeme, hledáme, co tam rozbitýho, dáváme zpětnou vazbu ostatním vývojářům a snažíme se, aby to bylo zábavné. Jen dost často musíme říct, že to jejich řešení jako třeba vůbec nefunguje a to je jako pak občas trošku horší. Třeba jako s level designérama máme hrozně super spolupráci, že oni jsou strašně rádi, že my hrajeme jejich mise, dáváme jim zpětnou vazbu a tam jde nejvíc vidět to, že oni ji pak jako využívají a opravujou to. Třeba s takovými programátorama je to trošku složitější, protože spoustu věcí je jako vzadu v kódu, který my na první pohled nevidíme. Lokomotiva má tady takhle nějak jako velkou kolizi a oni, jak se si ji snaží projít, tak se do ní zaseknou a prý se nemůžou pohnout. Takže je to potřeba dát někomu na art, ať spraví kolizi. Na art. Když někomu přijdem říct, co jako děláme, že jsme teda QA testři a oni, to je skvělý, to celou dobu hraješ a jenom. Jo, ono to zní hezky, že vlastně jako sedíme a hrajeme, ale je to práce, takže občas prostě dojdeš ke dveřím a musíš je 50krát otevřít a to není zábavný. Hrát mě to baví, nebaví mě to testovat.